ale ty pátvol ty dává gólky, vole. No, ale a ten taky jako pak, vole, když na rok vypadne, že se tam těžko dostává, ty? A ten, když vydává goly, tak si a teď, když vydává goly, tak bude třeba, vole, já nevím, než se něco dostane, třeba půl roku, jenom střídat, ne? Třeba ani nečeká, protože oni zvláštili, že má prsi. Ne, jak to chodí? Oni jsou na tom bídně vyklonit. Jo, neviděl jsem. Pojď sobě, ty balo! Prostředka, prostředka! Vesel! Vesel! Vesel!
Tak ty chodějí vždycky. Já vždycky dávno písel týdě, tak volám mladýmu. Jako došel se domů, co ty? Dal by se vypatit. Jenom taky jako... Ten druhý, já se potřebuji zatelefonovat, ne, tak to hledám. Tam někde já. Hey, come on, come on.
Zraněný,
zápasy vyhráli Pojď, kolem, modrý, pojď! Říkal, že poslední pohledu, to je to, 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 to
Ale
On mu šlápnul na ruku, nebo on zpět? Ale roste je tady. Teď přichází. No říkám, no ale... A to jak velký, jakoby, jako na škole? To máš tam, tam je odsad, tam ještě tu bránu. Tam je až dozadu. Takže oni to je kratší. Kolik hraje, takže máš? No. Takže, ale pravička pěkně. No, to super. A chodí ještě to dále. Ne. Dva chlebí, se tam. To máš. Ne, když to má ani pít. Tak ty dělali ten, třeba, když to na letnici. Jeden jsem už dál, jeden jsem dál. No, jak půjdeš, tak to tam nejde na letnici, v tom, v hospodě. A tam není měl, co se podle. Kde? Do propici. Je tam. Tam je zdraví, jo. Tam je chodí. A tam dělal ten kytr, na to vždycky nechával, takže to znám. A jo, mokráčem. Ale ten máš ještě, když jdeš, jak máš školu, tak tam je další uměl. Tam jsme chodili, tady jaké školka, no, tady domů. No, tam. Mohla jsem skončit, tak ovní chodem, mohla to spát, tak můžu. No, byť. Ty to mají stavili ty baráky, že jo? Všechny prostě. On s tím jde hrát. Tak jdu patrnku, tak pohodě. Nejde.
Dobře, Peťo.
jsou akorát ty Dobkovice mají ještě na to. Zase! Nemaj! Tak jo. Slyšel houkání, ale ono není. Ale dlouho už, ale hodně dlouho, to bude díl, jako fotbalista. Ale tak se vidí, jak velký město v republice, který nemá první lidi. Růžo, výborně! Naberte hoši, naberte hoši! Naberte hoši, naberte hoši! Hej! Lenko, samozřejmě!
takže běž kouknout, ale bez kola. Bez kola lidi, záry! Záry, kvěru, kvěru! Záv, raku, štěd! Dobrý, nech to, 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 budu hrát, doši, budu hrát, hodem, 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 raky! To vůbec nevím. Dobře, pojď hrát znova, jo? Dobře, pojď hrát znova, jo?
Se tam přijde za to. Jako vážně, no, vážně, no. Ty, já jsem tohle nehrál, bo. Ze začátku chodil sám, pak najednou uklulo a to ještě chodil Tonda, vole, chodil Tonda, vole, Vepřík a toho, vole, počátku to chodil a pak na to se chodil. Pak se zasek, vole, jako když... Paní, co má tu? Začíval často, štěča. Je, no, je, no, je, no, je, no, no, je, fakt dlouho. No, ale to bylo, no, to jsou tři roky, no, no, i za mě, no. Ale to není paní, no. Že na starou šáku, vole. Já povážně, jo. Vám! Říkají, co ježíš, tak to je, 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 tak to je